Je 7. dubna 1944 a v koncentračním táboře v Osvětimi se začíná nenápadně psát jeden z největších příběhů druhé světové války. Dva uvěznění slovenští židé, 25-letý Alfred Wetzler a 19-letý Rudolf Vrba, zahajují svůj dlouho připravovaný pokus o útěk z této hrůzné továrny na smrt. Tohle samo o sobě ještě není nic mimořádného. Podobných pokusů byly za dobu existence tábora stovky. Jenomže Wetzler s Vrbou, na rozdíl od většiny ostatních, uspějí. A co víc, po 3týdenní strastiplné cestě na Slovensko dorazí do Žiliny, kde šokovaným představitelům židovské komunity nadiktují 32-stránkovou zprávu o masovém vraždění, které v Osvětimi od roku 1942 probíhá. Tento text se stane jedním z nejdůležitějších dokumentů 20. století. Od jeho zveřejnění už není možné předstírat, že by svět o vyhlazovacích koncentračních táborech nevěděl. A i když budou spojenci se zásahem proti těmto zvěrstvům i nadále neospravedlnitelně váhat, předpokládá se, že Wetzlerova a Vrbova zpráva zachránila život přinejmenším 200 000 maďarských židů, jejichž deportace byly po jejím zveřejnění zastaveny. Alfred Wetzler, vězeň číslo 29162, narozen roku 1918 v Trnavě. Pracoval jako dělník v Bratislavě, v roce 1941 byl za sabotáže v Cihelně, kde pracoval 4 měsíce vězněn. Do Osvětimi přijal transportem z pracovního tábora v Seredi v dubnu 1942. Postupně zde pracoval jako nosič mrtvol, obsluha márnice, kopáč nebo písař. V tajné odbojové skupině se setkává se svým známým z Trnavy Rudolfem Vrbou. Rudolf Vrba vlastním jménem Walter Rosenberg, vězeň číslo 44070, narozen roku 1924 v Topolčanech. Jako žid byl vyloučen z gymnázia, pak pracoval jako dělník. V 17 letech se rozhodl ze Slovenska utéct, ale při přechodu hranice ho dopadla maďarská pohraniční stráž. Byl umístěn do sběrného tábora v Novákách, v červnu 1942 byl poslán transportem do Polska. 2 týdny strávil v koncentračním táboře Majdanek u Lublinu, pak ho poslali do Osvětimi. Pracoval ve skladu, na otrockých stavebních pracech v továrně Bunaverken, později v komandu, které třídilo zavazadla obětí. Jako jeden z mála přežil zmlácení 50 ranami za pašování věcí do jiné části tábora. V posledním období před útěkem pracoval jako zapisovatel. Svůj útěk začali Wetzler s Vrbou plánovat ve druhé polovině roku 1943. Pomáhala jim v té době už dokonalá znalost tábora, dobré informace o předchozích pokusech jiných vězňů a vedle toho i podpora lidí z jejich odbojové skupiny. Z dnešního pohledu se to může zdát zvláštní, ale jejich hlavní motivací nebyla záchrana vlastního života. S tím se už mnohokrát předtím fakticky rozloučili. Ale hlavně touha podat světu zprávu o tom, co se v plynových komorách tábora Osvětim-Březinka odehrává. Byli skálopevně přesvědčeni, že až se to spojenci dozvědí, okamžitě proti tomu zakročí. Moje hlavní pohnutkou, když jsem byl v Osvětimi, byl hněv nad německou drzostí. Ta samozřejmost, s jakou se oni pohybovali mezi umírajícími lidmi zahalenými do bláta krve, moče a výkalů, v bezvadně vyčištěných oblecích a naleštěných čižvách s jezdeckým bičíkem v rukách, tak 100% vědomí své nadřazenosti, že mě to opravdu hněvalo. A já jsem si řekl, já vám vydarebáci ukážu. Wetzler a Vrba si tajně vybudovali jakýsi bunkr pod prkny naskládanými v místech, kde se měly stavět nové objekty. Bylo to v zóně za plotem nabitým elektrickým proudem a ostnatými dráty, které obklužovaly celý stávající tábor. Přibližně o 2 kilometry dál však stály další strážní věže, přes které se v podstatě nedalo projít. Když se však všichni vězňové pracující v zóně za ostnatými dráty vrátili na noc do tábora, střelci se z těchto věží stahovali. Pokud se někdo nevrátil, držela se na nich 3 dny pohotovost a celá zóna za dráty se pročesávala hlídkami a psy. Oba mladíci tedy věděli, že musí pod prkny vydržet nejméně 72 hodin. Díky kontaktům ve třídící jednotce sehnali do svého ukrytu civilní šaty, jídlo, nůž a také ruský tabák,
který svým pachem přehlušil všechny ostatní a zmátl tak hledací psy. 10. dubna 44 v 6:30 večer konečně slyší vytoužené německé rozkazy stahující hlídky ze strážních věží a v 10 hodin si troufnou vylézt ven. Tehdy poprvé spatří noční tábor zvenku. Následuje 3 týdenní putování Polskem, během něhož mají mnohokrát štěstí, několikrát je zachrání a pomohou jim neznámí lidé. Přejdou Beskydy a koncem dubna dorazí do Žiliny. Fašistický slovenský stát zastavil deportace svých Židů do koncentračních táborů v říjnu 1942 a v době Veclerova a Vrbova útěku ještě nebyly obnoveny. To znamená, že ve slovenských městech stále žili a pracovali nevelké židovské komunity. Když se oba mladíci z ničeho nic objevili před tou Žilinskou a začali vyprávět své zážitky, všichni se tomu zdráhali uvěřit. Domnívali se, že jde o provokaci. Několik dní je odděleně vyslýchali, kladli jim záludné otázky, snažili se najít rozpor v jejich svědectvích, přistihnout je při lži. Jenomže to, co ti dva říkali, se prakticky ve všem shodovalo, znali detaily i řadu jmen. Nakonec jim řekli, ať jmenují některé lidi z transportu, kterými do Polska putovali, protože to byla jedna z mála věcí, která se dala ověřit. Když Veclar a Vrba začali říkat jména, každý ze svého transportu, pochopili přítomní, že jakkoliv to, co vyprávějí, zní neuvěřitelně, bude to nejspíš pravda. Sepsali s nimi 32-stránkovou zprávu, která velmi komplexně popisuje fungování osvětimského pekla. Je obtížné ji přečíst, dokonce i dnes. Nepředstavitelné hrůzy, podávané zcela věcným, jakoby nezúčastněným způsobem, odmítá hlava přijmout. Jeden příklad za všechny. Naším úkolem bylo vyložit z vagónu mrtvé, umírající a zavazadla. Mrtví, to znamená každý, kdo se nemohl udržet na nohách, byli složeni na hromadu. Komise z politické sekce provedla selekci přibližně 10% mužů a 5% žen a odvedla je do tábora. Zbytek byl naložen na nákladáky a poslán do Březinky, kde byl splinován. Mrtví a umírající putovali přímo do pecí. Často se stávalo, že společně s nimi naházeli do nákladáků malé živé děti. Další osud Veclerovi a Vrbovi zprávy by stál za samostatný příběh. Byla vyhotovena ve 3 kopiích, které měly putovat 3 cestami k západním spojencům, ale po mnoha peripetiích doputoval teprve 10. června text do švýcarské Ženevy. Tam se k němu dostal zástupce československé exilové vlády Jaromír Kopecký a když zjistil, že 3000 Čechoslováků, mužů, žen i dětí z takzvaného rodinného tábora v Osvětimi, byli v březnu povražděny a totéž teď hrozí i dalším, které tam nacisté přivezli před 30 lety, zburcoval britská média. 15. června tak vysílala informace ze zprávy BBC a 20. června je převzal list New York Times. Více než 6 týdnů, které mezi sepsáním a zveřejněním zprávy uplynuly, mělo však katastrofální dopad na židovskou komunitu v Maďarsku. V půlce května tam začaly masové deportace, jejichž oběti putovaly ve většině případů prakticky okamžitě do plynových komor. Do 7. července, kdy Hortyho vláda na nátlak světového veřejného mínění deportace zastavila, bylo do Osvětimi odvezeno přes 430 tisíc maďarských Židů, z nichž 80% se domů nikdy nevrátilo. Ani to však ještě není konec. Světové židovské organizace i veřejné mínění teď začaly požadovat, aby spojenci proti neuvěřitelnému vraždění zakročili, aby bombardovali plynové komory, krematoria i příjezdové železniční tratě. Sám britský premiér Churchill psal: vyproste z vojenského letectva všechno, co můžete, a bude-li třeba, odvolejte se na mě. Nestalo se však vůbec nic. Spojenecké velení to odůvodňovalo řadou strategických komplikací, ale fakt je ten, že bylo krátce po invazi v Normandii a podpora a obrana vlastních jednotek na západě byla ve srovnání s životy zbídačených Židů, kde si daleko v Polsku, jasnou prioritou. Koncentrační tábor v Osvětimi byl nakonec osvobozen až koncem ledna 1945 postupující Rudou armádou. Němci před odchodem vyhodili do povětří plynové komory i krematoria a všechny vězně, kteří ještě byli schopni pohybu, odeslali na nucené práce do říše. Při osvobození tak v troskách tábora přežívalo pouhých 7 tisíc k smrti zesláblých vězňů. Takový je hořký epilog Veclerovi a Vrbovi zprávy. Přesto jejich útěk a poskytnutá svědectví nebyly marné. Zastavené deportace maďarských Židů zachránily podle odhadů životy až 200 tisícům lidí a svět se už jednou provždy musel přestat tvářit, že o osvětimském pekle neví. A snad, doufejme, přispěje statečnost Alfreda Veclera a Rudolfa Vrby i k tomu,
aby se podobná hrůza už nikdy v budoucnu neopakovala.